Těch nástrah je hned několik. Samozřejmě, když se budeme bavit o teplotách a různých otřesech a sílech, tak to je jedna věc. A ta druhá věc je hlavně prach, bordel, voda, duny, písek, prostě všechno dohromady. A to, když se spojí, tak opravdu to přináší nějaký problémy. A největší problémem, který vlastně my jsme měli, tak byla vrtule, kdy vlastně nám se usazoval písek na vrtuli a spolu s vodou vlastně tam vytvořil takovou nějakou směs, řekněme, takového bahna, který se usadilo opravdu v těch rozích. A díky tomu vlastně se změnilo těžiště celé vrtule a potom, když se roztočila těma kmitama, který má, tak se rozletěla. A tenhle ten problém jsme měli jeden Dakar, já musím říct, že mi to vlastně stálo několik pozic a opravdu jsme byli někdy v druhé desítce, což není dobře a tu techniku jsme museli vyřešit. No a podařilo se nám vlastně najít tu cestu pomocí nanotechnologií a vůbec potom spojení s Pikatekem. A to bylo opravdu náhoda, kdy jsme se spolu sešli a řekli jsme, hele, máme takovýhle problém a oni nám řekli, tyhle, jo, to by mohlo fungovat, pojďme to zkusit. Zkusili jsme to a po 2 letech jsme tam, kde potřebujeme být. Ne, teď už s tím není problém, po 2 letech už jsme to doladili tak, že opravdu jediný problém na Dakaru 2019 nebyl, takže doufám, že ani do budoucna nebude. Ano, používali. To byl vlastně celý začátek, kdy jsme začali s tím, že existuje tady nějaká nanotechnologie, může nám pomoci na to a my jsme začali vlastně právě s předním sklem, protože nejen to, že to auto udržujete v nějaké celkové čistotě, tak jde taky o údržbu toho předního skla, protože skrz to koukám a musím říct, že během těch celých závodů, vlastně, který jedu, tak já potřebuji mít čistou visibilitu a ne, že bych nepoužíval stěrače nebo neměl ostřikovače a podobně. Mám to, ale toho bordelu, který vlastně na to okno letí, je neuvěřitelný množství celou dobu. A samozřejmě díky těm nanotechnologiím tady je mnohem jednodušší a potom samozřejmě i celá údržba, protože pak jenom přijdete, setřete a máte to vyřešený. Každý rok se snažíme přijít s něčím novým, snažíme se opravdu vlastně celou tu techniku vyvíjet a druhý největší problém, který my jsme vlastně měli, je, když jedeme na závod, tak na lodi není problém, protože máme nastříkaný šasí úplně nově, vlastně všechno je nový a díky tomu se nepodaří vlastně rezy se dostat na povrch a vůbec nemáme tady s tím problém s korozí a podobně. Ale když jdeme naspátek, tak prostě když si představíte ten písek, který ohobluje celý podvozek vlastně už od té vrtule, která vlastně to rozvíří a všude, tak potom začne vlastně celý podvozek resnout, protože jak stráví měsíc na lodi to auto, tak je tam vlhký prostředí, sůl a všechno a to je obrovský problém. A my se teďka snažíme přijít na to, jak použít nanotechnologie, potažmo teda samozřejmě s Pikatekem, tak, aby jsme tomuhle předešli. To znamená nějakou ochranu toho celého podvozku, samozřejmě způsob nanášení a tak dále, to musíme všechno doladit, ale já doufám, že se k tomu dopracujeme, protože už teďka na Dakaru 2019 jsme to vyzkoušeli a částečně to fungovalo, takže teď už jenom na tom zapracovat tak, aby příští rok jsme to byli 100% a konečně mi nepřijede zrezlý auto, ale přijede mi opravdu závodák, který stojí za to.